Zuzana Holubcová je naší přední vědkyní zabývající se umělým oplodněním. Její výzkum může zvýšit procento úspěšných pokusů, za což také dostala ocenění od Nadačního fondu na podporu vědy Neuron. Schválně, jestli svoji práci bude schopná vysvětlit i naprostým lajkům. Já mám břiše vajíčka jako slepice. No, máš břiše vajíčka, ale nevypadají jako ty slepičí. Lidská vajíčka jsou takové kuličky, obalené takovým kabátkem a jsou tam už od chvíle, kdy byla žena embryem. Co jste ve zkratce o lidském vajíčku zjistila? No, můj výzkum, který jsem na vajících prováděla v zahraničí, tak tam jsem měla možnost natáčet, co se děje v lidském vajíčku před oplozením. Když se připravuje na příchod spermie, musí vyloučit polovinu genetického materiálu. A já jsem tady nafilmovala tenhle ten proces, konkrétně chování chromozomu, jako toho genetického materiálu a takové struktury, která má za úkol ty chromozomy rozdělit. Jak se to vajíčko dá natočit? Lidské vajíčko má asi tak tloušťku lidského vlasu. Je to taková kulička, která je ještě obalená v takovém kabátku. Ale takovým speciálním mikroskopem se můžeš podívat i dovnitř. A můžeš dokonce udělat to, že v něm nabarvíš některé struktury, které jsou uvnitř. A ideálně je můžeš ještě sledovat v čase, jak se tam pohybují, která se s kterou potkává, jestli tvoří nějaké celky. No a spustíš kameru, no a odejdeš domů a pak to sleduješ, co se tam přes noc třeba dělo. Už se vaše objevy někde využívají v praxi? Pozorování, která jsem učinila během toho základního výzkumu, se dneska používají v klinice, se kterou já spolupracuji, a pomocí nich se dá správně načasovat oplození a vzhledem ke zralosti vajíček. Čím vám konkrétně pomohly peníze, které jste vlastně dostala od Neuronu? Ty peníze jsem využívám hlavně na to, aby mohla chodit na mikroskop, protože každá hodina na mikroskopu se platí. Takže díky tomu můžu i třeba dneska jsem to rozšířila i na zkoumání toho, co se děje s dělícím břetenkem, když se oocyty mrazí, protože to je nastupující technika a umožňuje vlastně dlouhodobé uchovávání reprodukčních buněk. Jak jste se dostala do Cambridge? Po ukončení doktorských studií tady v Česku jsem hledala místo, kde bych mohla pracovat jako výzkumník a narazila jsem na inzerát, že hledali někoho, kdo by pracoval na nějakém konkrétním projektu, který byl hodně blízký tomu, co já jsem dělala předtím, nebo byl pro mě strašně zajímavý. No a tak jsem odpověděla a oni mě pozvali na pohovor a pak jsme si ještě nějak mailovali a pak přišla ta nabídka a já jsem tam odjela. Věříte v to, že člověk si tak trochu určuje svůj vlastní osud? Někdy si kdo si řekl, když budeš vědět, co chceš, tak to dokážeš. Takže já to asi o tom uvědomění, tohle chci, tohle mě zajímá a jít si zatím, i když to třeba nedosáhnu hned, ale mít to trpělivost si zatím jít dlouhodobě. Už máte článek v časopisu Science. Berete to jako vrchol své kariéry? Asi ano. Myslím si, že úplně upřímně se mi už nepodaří mít takhle veliký úspěch. Ono to samozřejmě bylo díky tomu, že to taky probíhalo v Cambridge, že jsme používali inovativní techniku, že tam byla ta odvaha dělat věci, které třeba řada lidí řekne, ne, do toho nechoďte, je to příliš obtížné. Takový, říká se tomu, projekty velký zisk, velká ztráta. Když to dneska už si člověk třeba nemůže ten risk tolik dovolit. A vy jste potkala anglickou královnu? Ona přijela otevřít novou budovu našeho výzkumného institutu v Anglii. Takže dvě výzkumné skupiny prezentovaly jako ukázku výzkumu, který se tam děje jí a dvě jejímu manželovi. A byli jsme vybráni naše skupina, která zkoumala vlastně největší buňky v lidském těle, to jsou lidská vajíčka. A druhá skupina byly lidé, kteří naopak zkoumají hrozně malinkaté viry. Takže takové extrémy a zároveň snadno pochopitelné i pro královnu, co vlastně děláme. Je o vás známo, že jste kdysi toužila být herečka, že jste provozovala i různé stand-upy. Hodí se vám to teďkon ve vědě nebo ne? No, nikdy jsem netoužila být profesionální herečka, ale od mládí jsem amatérská herečka a pořád teda se divadlu věnuju. Asi se mi to hodí v rámci popularizace vědy, pro kterou jsem se hodně nadchla právě během pobytu v Cambridge. A hodí se mi to asi i při učení, což si myslím, že taky ten učitel musí trošičku hrát. Bylo dřív vejce nebo slepice? No tak studuju vajíčka, tak musím říct, že samozřejmě vajíčko.